Co se týká dluhopisů, v létě jsme viděli, jakoby dluhopisů už docházel dech. Co se děje? Tak je potřeba si uvědomit, že vlastně český investor za dobu od roku 89, kdy měl nějakou možnost investovat, nezažil jiné období, než byl kontinuální pokles úrokových sazeb, snad s výjimkou měnové krize. Ale kdo investuje dlouhodobě, tak opravdu nejlepší dlouhodobou investicí byl nějaký dobrý fond státních dluhopisů nebo dluhopisový fond. Tahle ta výkonnost byla hnaná dlouhodobým poklesem sazeb, které jsou dneska už velmi nízko a bohužel dluhopisy fungují tak, že to je prostě citron, který z krátkodobého pohledu vymačkáte jenom jednou. Takže tam ten výnosový výhled do budoucna už je mnohem nižší, jak jsem zmiňoval, já bych typoval někde mezi 2-3% pro ty dluhopisy. A tam je právě velmi důležité dívat se na relativní ocenění vůči akciím. My dneska relativně vůči dluhopisům vidíme akcie jako, dá se říct, nejatraktivnější za poslední tři dekády. A rádi bychom zabránili tomu, aby došlo k tomu klasickému případu, že ten drobný investor je ten poslední, kdo na to přijde a nakupuje po nějakém prudkém růstu trhu. Je docela zajímavé se podívat třeba na to, že už si toho všimli lidé, kteří tomu asi rozumějí lépe než my, jako třeba finanční ředitelé firm, jako je Microsoft a IBM. Skutečně jako to velice dobrý vodítko nám ukazují finanční jako ředitelé firm, protože to, co je vidět krásně, emitují se dluhopisy, zejména třeba i z velice dlouhou splatností. Zrovna včera Goldman Sachs vyemitoval 50-leté dluhopisy, po kterých byla velká poptávka. To je vidět, že vlastně oni nejsou ochotní investovat do dluhopisu, naopak jako využívají tu situaci a vyemitují, získají velice levný kapitál a všechny ty firmy vlastně získávají ten kapitál zejména proto, že vidí podhodnocené ceny svých akcí. Paradoxně vlastně investice do vlastních akcí skýtá momentálně nejvyšší návratnost využití vlastního kapitálu, to znamená spousta firm vlastně buď kupuje vlastní akcie, vyplácí větší dividendy. Říkám zase další příklad, vlastně Martin to tady vzpomínal, IBM. Takže pozitivní signál, když firmy jdou a kupují si vlastní akcie, pozitivní ohlasila signál pro včera ostatní akcionáře. Tak, je to tak. Ohlasila včera asi 10 miliard odkupu. Myslím, tam byl příklad Texas Instruments, který před necelým měsícem oznámil, že skoupí čtvrtinu svých vlastních akcí, což v podstatě jsou velice silné signály pro potenciál těch akcí. A zjednodušeně řečeno se dá říct, že jestli by se drobný investor měl řídit nějakými impulzy, tak by měl následovat přesně tyhle ty lidi, jako jsou finanční ředitelé těchto firm, protože jestli oni dneska vydávají dluhopisy a skupují vlastní akcie, tak to je pro mě jasný signál, kde bych dneska měl být zainvestovaný. My jsme trošku odjeli od těch dluhopisových fondů, které vy spravujete, máte v nich velký majetek. Jak se jim dařilo vlajkovým lodím? Tak sporobondu samozřejmě fantasticky. Výkonnost sporobondu za poslední rok je blízká 10%. Od začátku roku jsme přes 6%. Já bych možná upozornil na jeden fond, který byl do téhle chvíle trošku ve stínu sporobondu, to je Trendbond. To je náš fond, který investuje do dluhopisů ve střední Evropě. A je pravda, že on trošku zaostával za sporobondem, tam ta výkonnost nebyla tak dobrá. Ale zase s tím pohledem do budoucna já bych byl mnohem větší optimista dnes, protože my například jsme velice pozitivní na polský zlotý. Považujeme tu měnu za hluboce podhodnocenou proti české koruně. A v takovém trendbondu je polského zlotého téměř 40%. Takže zase, kdybych já měl volit dneska mezi čistou investicí do českého státního dluhopisu nebo do polského státního dluhopisu, tak by si to hodně dobře rozmýšlel a určitě bych trendbond zvažoval. My žijeme v období, kdy jsou velmi nízké úrokové sazby a ty s námi nejspíš budou i příští rok, budou se pohybovat okolo nuly. Jaké možnosti má konzervativní investor, který chce dělat něco víc než ty úrokové sazby, které dneska máme na trhu? Jedna věc je jasná. S váhou akcí v portfoliu musíte pracovat velice opatrně, protože jak každý ví, akcie můžou hodně vydělat, taky víc prodělat. Ale je velice neznámý fakt, že když těch akcí máte v portfoliu málo, řekněme do 10%, tak v podstatě v rámci dluhopisového portfolia neměníte jeho rizikovost. Jo? Dokud s akciemi nejste přes 10% celého portfolia, tak se držíte na stejné rizikovosti. Potom už samozřejmě větší zastoupení akcí je potřeba konzultovat s nějakým investičním poradcem, rozmyslet si, kolik mohu vydělat, nebo kolik chci vydělat, kolik mohu prodělat. Ale já bych v podstatě dneska každému doporučil drobné zastoupení akcí. Každému dlouhodobému investorovi bych doporučil drobné zastoupení akcí v portfoliu, řekněme do těch 10%. Protože jsem osobně hluboce přesvědčený o tom, že ten, kdo dneska investuje jenom do dluhopisů, riskuje zklamání po dalších 5-10 letech víc, než ten, kdo tam nějaké zastoupení akcí mít bude.